Tak se skončilo, útorok se pokračuje. To je všetko. A nebyla mezi koaličními poslancami? Prosím? Tam byla, nebyla mezi koaličními poslancami? A to by se nepovedal, že by koaliční. Celkově nebyla dohoda ďalej pokračovat. Dohodlo se na tom, na čo jsme se dohodli předtím a ďalej pokračovat nie. Koda, ktorý možná i koaliční chceli ísť na futbal, tak treba to respektovat. Ďakujeme.